Nazdárek, panstvo, vítáme vás tady s Kenčinem u dalšího pokračování v našem turnaji, kde už podle názvu všichni vidíte, že se jedná o zápas mezi Kubou a Jofačikem. Vítám tady Mikeyna, vítám tady Kubíka, který mi znovu změnil title, prostě se mu nelíbí mý title. Kubo, to je poznámka a pozvu si tvoje rodiče tady do mý kanceláře, jinak tady máme Kenčina, ahoj. Jo, ave, a taky všichni zdravím. Damstvo nevítáš? Jaký damstvo? Mikeyna jsem zdravil, ne? Ty jsi naše dáma, naše žena. No, to je pěkný, to je pěkný. Tak, bude, tentokrát bude asi kratší stream, protože tady máme teda jenom jakoby jeden zápas. Prečo tak skoro stream? Tak, abych měl potom soukromý, víš, na prasárny, znáš to, Mikeyno. Ne, my dáme teď a pokud chlapci se potom domluví, tak bychom případně odpoledne dali live. Ale musíme se dozvědět, kdo vyhrál. Jo, aby věděli, kdo je ten druhý hlas, to já vždycky většinou řeknu. Ale teď poslední dobou je to Kenčin vlastně, už pokud se nepletu, tak 3 streamy, ne? Jsme spolu. Další. Jsem musel odložit genetiku a jít na stream, no tak to je správně, takhle to má fungovat. Zapneš na mobilu u doktora, ne? Tak ještě chviličku počkáme a jdeme na to. Tak já se zatím otevřu ty záznamy a... Chlapci, jak dlouho vám to trvalo, ta bitva? Aby jsme si tak dokázali představit. Měli jste to na 20 minut, nebo to bylo 5 minutovka, 4 minutovka? Ne, protokol musím spravit na dědičnost krvných skupin. Teda, ty se učíš věci, teda. Dragonku, nazdár, ahoj, ahoj, ahoj. 40 minut dohromady. Tak to muselo být hodně, hodně napínavý teda. No. Takže vojáci zase mezi sebou řvali teda, já jdu, ne ty pojď, já jdu, ty pojď. Pojď ty nahoru, ne pojď ty nahoru. Jo, pojď ty nahoru. Ještě nepřišlo upozornění, o to strašně dlouho trvá, než přijde nějaký upozornění. To bych musel spravit potom nějaký, nebo spíš se domluvit s Metem, aby mi to prodloužil na těch, já nevím, 8 minut. Afabry, vítej, Sony, taky. Vítejte tady. I tak, kdo tady teď nebude, tak se na to může podívat ze záznamu, takže je to v pohodě. Záznamy dávám na YouTube, takže v klidu. Tak a ono zase tak dlouhý asi nebude dneska, tak... A ono to zase tak dlouhý nebude, takže... Jo, ono to tomu trvá 5 minut, jo, než to zareaguje, chápu. No dávej, head. Dávej to teď, na co čekáme? Tak na co čekáš? Na co čekáš? Jdi do prdele. Lebra si na. Jo, no. Ale čekáme na to, až dorazíte, víš? Takže... Já ten stream nechám zaplay tak 6 hodin a třeba dorazíte všichni a pak můžeme začít. Že bych si u toho dělal další věci, ne? Že bych si šel třeba uklidit, ale uvařit si. U toho bychom si dali. Budeš jako ten jeden streamer, jak stojí nebo sedí v tom tureckém sedu a čumí prostě do kamery a usmívá se. No, nebo tak to můžeme udělat, no. A nebo jsem občas viděl nějaký stream, kde nevím, jestli točil 24 hodin, ale normálně spal v posteli a nechal si to zaplý, kameru nechal na sebe, takže spal u toho, tak to je fajné. To je dobrý, ne? Musí být záživný, jo. Teď si vím, že sem přijdeš a Patragůnek, ty vole, natáčí, super, jdu se podívat a já tam... Nožičky nahoře. No. Teď tam jenom všichni, co se tady děje? To je nějaká nová hra, jako spánek, nebo co to je za hru? Ta se mi líbí, taky bych si to vyzkoušel, teď všichni u toho streamu budou spát, ne? Teď najednou tady těch 60 lidí a...
pak se probudím, tak co se tady dělo? No, měl jsi tady, hele, měl jsi tady raid, měl jsi tady asi kolem 150 lidí, akorát si spal, takže bohužel, tak třeba příště. Jo, no. To by bylo fajn, no. To radši bazének? Jo, to bych mohl, no, že bych si vzal nějaký ty plavky, ale takový ty jiný plavky, a že bych se koupal v bazénku. Musíš si vzít boratky, to jinak nejde. No. A vzal bych si fixu a vždycky bych si napsal na tělo třeba majky, dal bych si to na prsa nebo někam. To by bylo super, hele. To by možná majky, no, od tebe dostal i nějaký ty, hele, nějaký donaty. To by bylo super. A nebo nahlášení. No, no. A co ty víš, třeba by si přitáhl dívčí to sledovanost? No, to bych chtěl vidět. Ukázal svou možnou hruď. Kdyby sem přišla nějaká ta buchta z nějakýho, nějaká streamerka, jenom co to máme tady za špekáčka. Takový špekáček se mi líbí, ne? No, to je. Kenčin sám tomu nevěří, co si pověděl. Tak chlapci, jedeme, hele. Konec randy. Teď je tady vážná věc. Máme tady zápas mezi teda Kubou a Jofačikem. A mezi nimi se rozhodne, kdo si to utká nebo rozdá s Borešem. A potom vlastně máme už finále, takže se blížíme k finiši tady toho turné. Mikey říkal, že celý tento turnaj zaplatí, takže je to v pořádku. Nejdřív spraví nějakou genetiku, zkusí někoho roznožit, někoho postavit novýho člověka. A potom sem přispěje částkou 10 000, takže je to super. Mikey na to dává palec, já tobě taky posílám palec a jsme domluvený. Tak, máte tam, kdo postoupí, můžete si vsadit vaše těžce vydělané denárky, takže očekávám, že Mikey tam hodí tu svoji stovku a bude z toho dělat, že tam vsadil 10 000, takový on je. Takže Dragonku, neboj se toho, Afabry, Sony, sázejte. Vlastně Kenshin taky může sadit, jestli chce. No, ty sám nevíš, kdo postoupil, takže... Já tady odpovím Mikeymu, že hele, věřím, je to císař, na něj půjdou holky. Tak. Už jenom kvůli té moci. Tak, přesně tak, Mikey, no. Jakákoliv žena si mě vezme pod křídla, tak bude vědět, že jsem její císař a že bude mít všechno. Jinak, kdo je Jofačik, je to prosím tě Samuel, jsou to dva naši z našeho Discordu. A bohužel jeden z nich vypadne a pak si to rozdá s Přemyslovým impériem. Jasná dvojka, Veste, vítej, ahoj. Jasná dvojka, tak samozřejmě. Už se mi nedá otevřít ta předpověď, to je blbost, ne? By se ti mělo ještě jít dát otevřít. Jestli mi to ukazuje správně, tak to ještě jede. Čísbu, nazdar, vítej. Do uzávěrky ještě 3 minuty, no, jasně, takže by ti to mělo jít. Já si pomalinku teda, tady otevřu ten záznam. Znovu opakuji, Kubium versus Samuel, neboli Jofačik. A Kuba bude hrát za Arverny a Samuel za Epirus. Takže pomalu já si jdu do hry tam stoupnout, tak hned jak tam budu, jak se to stopnu. Já už vidím tady tu armádu, tak v tom vidím jasného Přemysla u Kuby. Jo? Takže guláš nebo? Ne, to složení. A gulášek, no jasně. Co byste mi hned takhle po ránu neudělali radost? Kdo komentuje, prosím tě, komentuje Kenčin. Já to nemám, Dragone, zase tě vyštípali. Oni nechtějí, aby si sadil. To nechápu. Tak, hele, asi teoreticky můžeš říct Samuela, který tady ten má jenom 4 jednotky. Jo, takhle, pohodě. S Patragonem. Ne, já tady nejsem. Já ležím teď momentálně v posteli a jenom přes to, víš, přes sluchátka to diktuju. Když tak je to v názvu streamu. Co vidíte na Patragonové kameře, to je jenom poženej záznam, že jo?
Tak to je jenom obrázek, který jsem včera udělal. Vyfotil jsem se, jak sedím u počítače a jenom jsem to sem vložil. Jo, to je jenom GIF. Tak, tak. Jsi teda, kterou samlovou armádu jsi říkal? Asi jo, jako ten guláš já nikdy jako nerad říkám, takže jasně, počkám, až si to tak, tak povídám. U Samela se to zatím jakoby postupně objevuje, ale vidíme tu námezní italské šermíře. Má třikrát, pak nějaké turejské kopeníky, italské kopeníky. A ty počkej, ty už si zapnul hru, nebo to máš stoplý? No, zaplo. A myslím, že běžíš teda. Já stojím jako poleno. Na jaký minutě seš? Dobrá. 6-4. Tak počkej, já mám 55, tak já to zrychlím. Dobrá. Dej mi chviličku a jsem tam. Jasně. Jo, už tady vidíme jednotky, super. Tak jsem 10, 9. Generála má košilu královský. Můžeš. Tasty. OK. Jsme viděli, že to je velmi dobrá jednotka, dokonce tu má dvakrát královský peltasty. Jinak Kubí mi tady... zajímavý. Kubí mi tady píše, že má 6 keltů, 4 vyvolené, urozená jízda, generál, 2 těžké jízdy, super, díky za ten guláš, že jsi mi to takhle hned řekl. Nemusím se soustředit a nasírat z toho tvýho guláše, takže jsem spokojený, děkuju. Tak, momentálně se nám to teda tady posouvá. Tak. Zatím se to tady teda dává klepodel, uvidíme, co tady přichystají chlapci. A kdo postoupí, nevím. Možná bych čekal něco z lesa. No tam něco schovával, ne? Tak Kuba se přesouvá teda na levou stranu. Což dělá chytře, on to dělá docela velmi rychle a podle mě Jofaček teď bude trošku zmaten teď, co má dělat, protože než stihne vlastně tyhle ty jednotky přesunout a srovnat s Kubou, tak to potrvá. Tak to. No a vzhledem k tomu, co vlastně Kuba má, že jo, tak se pěchotně asi zatím nemá čeho nějak obávat. On kdyby se, myslím, Kuba i do něj teď nějak vrhl a zafixoval mu tu jeho pěchotu, co zatím vidíme, tak stále bude mít dost jednotek jako v zálohy a nebude problém jakýkoliv přepad nebo jednotky, který má tady schovaný. Jo, třeba má teď hlavně... se objevila ta jedna kavalérie. Má hlavně Jofaček strašně moc kopinníků, no. Což jsme si vyzkoušeli, zjistili, že to není zas tak dobrý. Pokud teda dobře využijete, já si myslím, že ty dvě takovýhle ty kopinnícké jednotky stačí. Taky si myslím. Pokud teda nechce vyloženě vyhrát přes kavaléry a mít jako volnou, aby mohl bušit do zad, tak si se víc kopí nevyplatí ani. Hmm. Tak, běžíme dopředu. Tak Kuba na to vlítnul teda, že by šel až takhle přímo. Ne. Tak vzhledem k tomu, že nám zbývají 10-4 minuty, tak asi to bude rychlý. Kuba se prej bál, co má v lese, nějak mi nevycházely jeho peníze. No tak ta tesálská, to je docela zaslušný prachy, takže bych řekl, že ty bude mít tak ty dvě, možná ještě nějakou jednu lehčí pěchotu. Ale tak má tam dvě tesálský v lese a za sebou má ještě jedny. Ale Samuel začíná ostřelovat, jinak Kuba teda se přiblížil úplně pomalu až na doraz a posouvá teda jízdu do lesa, aby zjistila si, co tam je. Tam je chybí třeba ty kopinníci, víš, že s tou jízdou většinou je dobrý poslat i ty kopinníky. No, ono když se koukneš, tak na ta těžká jízda jako je docela dost hodně silná, nebo myslíš u Samuela? Ne, jak tam poslal do lesa Kuba, víš, na té pravé straně. Tak, máme tady souboj. O, oni se tam vystačí hele ty šermíři docela. No. Krása. Ale na levý straně teda Kuba má strašně moc jednotek, jsem zvědavý, co tady s tím udělá. A máme souboj i v lese, výborně, krásný charge do kavalérní tesálský jízdy. Vůbec to Samuel nečekal. Když jsi si koukal, tak Samuel vůbec... Přes ten střed, to se pěkně Kuba prokousává, takže možná když si počkáš, vyhraje ten střed a pak se vrhne na obě ty křídla, už by to neměl být jakovej problém. Vlastně oddělíš ty tu armádu ve dví. Protože ty královský peltasti, ty jsou dost nepříjemná jednotka, takže těch bych se docela i trochu obával. Ne, hezky to udělal.
A on si právě i tu levou stranu kryje, kdyby náhodou chtěl tady Samuel něco udělat s tou jízdou. Přesně. No a mezi tím v tom lese docela vítězí, Kubo. Tam se ta tesalská stále stahuje. On se ta jedna je na polovičním stavu. Krásný charge, ale střed už konečně prošel. To je právě teď pro Kubu hodně dobrá zpráva. A Jofáček ten je nucený teda do toho vrát už ty piltasty. No ještě tady a má myslím, dvě že... nevyužitý jednotky teda v tom lese. To. Ale s generálem tady hezky jede, to jsem zvědavý kam s ním pojede a co s tím předvede. Že by dal charge tady na, do těch kopinníků a pěchoty. Je možný no, že mu bude bouchat do generála třeba ještě do těch jiných peltastů. Jofaček se snaží generála mu zabít. Jo, asi s takhle málo početnou jednotkou proti dvou kavalériím, to není nutně ono. Vlastně když se na to teď podíváš, tak Kuba krásně využívá své početní převahy a vlastně ho úplně obklíčuje. Ne, krásně to udělal, krásně to udělal. A když se podíváš na tu druhou stranu, tak Jofaček tady má dvě jednotky a Kuba tam má pět. Vlastně to je značný rozdíl. Právě no. To je ono no. Mezitím si Kuba pokryje svoje záda, že jo, tou svojí kavalérií a on tou tesálskou Jofaček nemůže nic moc udělat. Krása, krása, krása. No, jakmile padne vlastně ta jedna ta strana, no, která už teď vlastně pukla, tak víš, jak to začíná postupně všechno ustupovat. No hlavně generál tady asi padne, že jo. No, tak už je vyřazený. Nádherná práce. Takže Kubí 1-0. A co se týká jednotek, tak Kuba měl 1380 a Samuel 1260, takže zase tak velký rozdíl to nebyl. Měl rozdíl fakt jenom ty jedné jednotky, no. Tesalská za 1500, generál 1400, ty kopy 3000, nějak mi nevycházel 1000, jasně. Já mám dojem, že tesalská nestojí 1500. Se vám klidně podívám. Koukni, koukni. Že já mám pocit, že ty stojí něco kolem 700, ale ruku do ohně bych za to nedal. Nemáme. Jo, 740 stojí. 740. Jedna stojí 740. Jo, takhle. Ano. Já on měl vlastně tři tesalské jízdy. Ale když jsem je... Co si je? Seřetl, tak nějakých... Jo, sečetl, tak nějakých 1500. No má tady tři tesalské jízdy. Měl tři, no. Dvakrát králští peltasti, to nevím, jestli zrovna byl dobrý výběr. Ty jedny je dobrý, ale jestli dvakrát, to nevím. Bych nechal jenom jako generála, no, ale vzal jsem možná víc tý pěchoty, tam mu chyběl ten počet potom proti Kubovi. Ty kopiníky, těch si měl teda Samuel strašně moc, tam fakt stačí asi ty dvě jenom. A italští šermíře, a on neměl žádnou jakoby silnou pěchotu, ne? Jako za ten Epirus mě se třeba vyplácí brát ty samýský šermíře, ale... Ne, tak když se podíváš na to, co má Kuba, a když se podíváš, co má Samuel, tak jako ta pěchota je značně úplně jinde, že jo? To taky si ty vyvolený dali 155 kg, 125 kg, ty to tam prostě rozkrájili, jak... Měl dva peltasty, což je ohromná síla, no ale dobrý, ale když se podíváš na to, kolik dali kilů, tak za to radši bych si dal nějaký dvě lepší jednotky nějaký. Dobrá tedy no. Tak ono jde hlavně o to, že on měl, že jo, Jofaček ty jednotky dost u sebe, za co Kuba to roztáhl a využíval právě ty početní výhody. A ona i ta jedna jednotka rozdělá. Tak, jak dlouho bude stream? Hele, my asi doděláme jenom tady to a budeme čekat na to, až se Boreš probudí a oni si to potom rozdají, aby jsme zapli ještě tak znovu stream. Dodělali dneska ty souboje a pak se budeme chystat na to finále.
kde ještě si potom ještě s klukama, jestli s háječkem nebo s Kenčinem, prostě jakoby sednem a domluvíme pravidla a zkusíme to udělat ještě nějaký trošku zajímavější. Kdyby si každý dal 300, tak asi nevyhraju. No, to ne. Tak, jdeme na druhý souboj. Což teda Samuel si bere tentokrát Atény a Kuba Selukovce. Jsem zvědavý teda. Takže já jdu do hry a hned to stopnu, jo? Jasně. Tak u Kuby úplně klasická. Úplně asi to nejlehčí, co si mohl vzít. A nemusel nic vymýšlet. Má tady vlastně agemská jízda jako generál. Pak tady má lehkou jízdu. A na pravý straně má dvakrát občanskou jízdu, takže to má docela zajímavě poskládaný. A pěchota, šerbíři v toraxech, úplně jednoduchý. Má jich tady 2, 4, 6, 7, 7krát. Úplně si myslím, že tohle to je hodně velká síla. Tak, můžeš říct klidně druhou stranu? Dobrá, to je, koukám, že má na tom svém královském křídle, nebo bude křídlem s generálem. A má pikeníry dvakrát. S jednýma lehkýma hopitama. A jakožto generál má hoplity v toraxe, takže hádám, že to je ten nejlevnější generál. 4krát šermíře v toraxech na svém středu, krytý má 2krát peltastama. A pak úplně na jeho pravém křídle tam má jenom kavaléry, která je občanská jízda, 3krát. Jako zajímavý výběr docela. No hlavně Samuel se hodně věnuje meté, nazdár kamaráde. Hlavně Samuel se strašně moc zaobírá hoplitama, no, nebo všeobecně kopinníkama. Když si všimneš, tak v každý bitvě... Ono není na škodu úplně, ale tam jde o to, že ne každý umí jako použít. Oni prostě jsou fakt nachycení nebo do kavalérie. Tak, hele, můžeme pomalinku zapnout. Dobrá, poštím. A třeba jsem jako zvědavý, jak použije ty pikeníry, ty by tady měly opodstatnění. No a když si to vezmeš, ty šetříš třeba na generálovi nebo ne? Dáš si toho nejdražšího nebo takového středního? Ale to záleží na národu. Jako třeba, když jsem hrál za tu Spartu, tak tam jsem se vzal ty hrdiny. Ale jinak si beru prostě spíš takové jaci na výkon, aby to nebylo drahý, ale zároveň, aby něco svedlo. Třeba ty královský platosti jsou jako výborný film. Tak, Kubí teda jde po levý straně i po pravý s jízdou, takže to má rozdělený, takže tady může krásně manévrovat. Tak to. Teď záleží, jestli Samuel teda udělá nějakou chybku. Ale jako má tam taky šermíře jako v toraxech, takže ono to bude docela vyrovnaný. Fakt bude záležet, jak to využije, no. Jo, když využije těch pikenýrů, tak by dokázal, že ho vyvážit ten počet pěchoty. Takže to bude 6 toraxů proti 4 toraxů a 2 pikenýrům. No, Kubí má tady vlastně... Takže tam by se to tak nějak chytí dalo. Má 7krát tady šermíře v toraxech. No hlavně Samuel má lehcí hoplity tady na té jedné straně, tak nevím, no, to je taková... Ta nevím, jestli to tam vydrží zrovna, ta jednotka. No, já bych pustil spíš jakoby na podporu kavalérii. Tady mi Kubí píše, že podle mě by se ve finále neměly banovat frakce. A každá se mohla vzít dvakrát. No, nebo bychom mohli udělat to, že povolíte vlastně všechny frakce, co? Jakože by si mohli vzít úplně všechny ze všech DLCček? Tak to jako myslíš? Já si zase třeba nemyslím, že tahle hra je nějak extra nevybalancovaná. No probereme to a potom po zápase teda s Borešem dáme jasně vědět, jak se to bude hrát a možná by nebylo špatný to finále dát jako liveko, takže potom to bude těžký se mnou, aby jsme se domluvili, ale snad to nějak dáme. Metíku, nazdár. Koukal jsem, že jste někde na výšce, kde pak jste byli. Rom je OP, si myslím, ale. Nevím, probereme to, uvidíme. Tak, Kubis... Sleduješ trošku toho Samuela, to je takový zajímavý jako... Že si kreje každou stranu. Zajímavý tah, co on tady tvoří. No, i Kuba, že by kreje každou stranu jako... No, krom zadku. No.
Ale tam zase má tu jízdu, vej, takže jako ono... Jo, ale přijde mi to jako, že je takový jako plán nechat se obklíčit. Což asi není moc dobrý, když do tebe ty šermíři začnou bouchat, to je... No, no právě, jo. A hlavně, jo, teď Kuba může poslat klidně jenom dvě jednotky, aby chytil ty čtyři jeho šermíře, že jo, a drželi tam, pokud nevyhraje prostě po stranách. No mě spíš zajímá, co dělají ty peltasti teda, on je má strašně daleko. Přesně tak. Ale Kuba už tady vlítnul na, na pravou stranu. Jo, na tomu teda Samuel povídá pěkný rama, no. Mně tady přijde, že tady pokus o nějaký noob box. Wow, jak to tady skropili, hele, šermíři jdou na to. Začnou to tady krásně midlit. No myslím si, že no, tady to, tady ta taktika byla špatně zvolená. Určitě, vlastně teď Kuba dělá, co jsem říkal, on chytne těma dvěma jednotkama ty čtyři Thoraxy, že jo, a jde mu prostě co nejvíc do boku. Ale pozor na levou stranu. Kuba si všimnul, že Samuel se nehejbá vůbec jízdou, takže hned. Jo. Hned se na něj řítí. No, pěkně. A tady ještě, podívej se. No. Krásně to chytí, tu kavalérie, bouchne mu ještě s ní dozad a tady myslím, že bude naprosto pohoda. No, hlavně ta lehká jízda tam padne. Na druhé straně tění pikeníři, ty otáčí svý záda, že jo, takže Kuba může tuto raxi další vrhnout dozad, čím vyštípe jedny pikeníry. Vává, tam na té pravé straně šermíři, jak tam bojují s těma pikenýrama, to není dobrý nápad. Kuba si toho všimnul, to hned ne, to stahuje. No. Tak tak, no. A tu druhou jednotku by, jo, oni jsou otočený zády, ty Thoraxové, já se nevím, proč nehážou. Tady si jich nějak nevšímal asi trošku. No a bych řekl, že tady řešil hlavně tu kavalérii. No, ale podívej se, Kuba už zdrhá jízda. Občanská je lehká. Jo, on tam má tu lehkou, no a... Jo, protože oni jsou, jak jsou v tom ty pikeníři, tak ta kavalérie dost odstává, no, toho. Ale jako hezký no, souboj. Jako, nečekal jsem to, ale hele, tady vlastně Kuba přichází skoro o všechnu kavalérii. Generál ty už mu skoro ustupuje, protože ten dostal šíleně od peltastů. Tady by potřeboval strašně Samuel mu zrušit toho generála a... Já myslím, že se mu to možná i povede, no. Ne, nepovede. Ne. Palo to nadějně. Tak to si myslím, že Kuba byl splavený teda, aby se tam nic nepokazilo. Co tady? Ale jako ono to je vyrovnaný docela. Jo, to, teď je to hodně vyrovnaný. No teď je škoda, že Samuel tam drží tu jízdu, až teď si všimnul. Už okamžitě jí měl vyslat někam dopryč. No, přesně. Ale teď to vlastně, jo, pěkně to rozděluje, tu jinou bych poslal na toho generála a tou druhou bych prostě tady to nějak zkusil chytat. Možná u těch pikenýrů, aby nebyl tak vzadu, tak rozpustit tu falangu a rychle někam prostě dostat. Tady na té levé straně podle mě Samuel měl s tou jízdou vlítnout do toho generála, případně pomoct svýmu generálovi a dát charge dozad. Tady by si strašně pomohl. To. Jako zatím nemůžu se zbavit dojmu, že to docela dost hraje pro Samuela teď. No, teď jo. I když pravá strana, když se na to podíváš, tak je Kuby. To. Moj ty peltasti 63 kg, no to jinak tak v tom souboji, jak má Samuel generála, tak tam jsou ty jedny pikeníři a ty by možná chtěli vytáhnout a umístit. A oni jsou hlavně blbě postavený, jo? No, oni jsou takovým, jak takovým hrotu. Tak Kuba se toho nebojí a posílá tam svého generála, který má jenom 8 mužů, to jako si troufá. A ještě k tomu jede k pikenýrům. Tady Samuel by se obrátil. Tak to generál. No, jde krásně dozad, ale. Pěkně dozad. Toho generála by sejmul jak nic. Ale ono v té bitvě si prostě takových věcí nevšimneš, ono to tak rychlý, no, že... No, jasně. Ale Samuelovi zdrhá generál, takže to je v pytli. No, to bylo v sobě teď velký šok pro tu armádu. Generál je fuč, takže teď to bude asi... Jo. Tak tady to vyhraje teď Kuba a eventuálně tu pěchotu.
Že se podíváš, tak postupně to Jofáčíkovi ustupuje. Ty šermíři si prostě berou prostě svoje killy. Jako Samuel se ještě snaží tam vzadu, že by ty šermíře jedny vysekal z bitvy, ale... Jo, to je určitě velmi dobře. Co se mu dokonce daří, se šimneš. Ale jakmile tady pukne prostě ten střed, ta armáda, tak je vlastně potom. Tady rozhodně teda Kuba si strašně troufal s tím generálem. Tam, kdyby si Samuel všimnul a otočil ty pikeníry proti němu, tak je Kuba bez generála okamžitě. To by stačil jedno jenom napíchnutí a je to. Ty pikeníři, ty už se nestačí včas nějak sformovat a... Na chvilku Kuba přitáhne s veškerou svojí pěchotou, no a narve mu to dozad. Což vlastně ani nemusí, koukám, že pikeníři začínají vstupovat. Kompletně celá Samuelova armáda. Drahý vítězství, takže Kuba 2-0, ale bylo to pěkný souboj. Pěkný souboj, akorát teda tam byla ta chybka, že si prostě Samuel nevšimnul toho tvýho generála, jinak kdyby ti ho zabil, tak to bude ještě hodně vyrovnaný. A co tady píšete? Hele, musím běžet, nechám tě zaplýho, ještě dorazíme, měj se hezky. Já teda nevím, asi dlouho nebudeme, ale možná ještě třeba s Kenčinem něco za pár minut zapneme, že bychom si zahráli. Co tam máte? Jsem ráno vezl Evču, jela s mamkou za zimu a chatu, chápu. Těch pikenýrů měl dát do středu a fixnout jim kraje. Třeba. Len Samuel nemá jednotky na to, aby vraždili, ale iba, aby drželi linii. Ale tak zase třeba, když jste si všimli, tak ty peltastí tam dělali hrozně moc. Zbavil vlastně Kuby kavalérie, až na toho generála. Takže ty peltastí by měli volný prostě prostor házet do boku a dozad. Ale i tak teda Kuba tam měl ještě hodně teda těch šermířů, takže nevím, já jo, jsem... Jo, ale většina byla v souboji, jo. Myslím si, že kdyby Samuel zabil Kubovi generála, tak se to ještě možná otočí a vyhraje Samuel, ale to už je jenom kdyby. Pravda. Čísbu tam psal, teď má velkou šanci Samuel zvítězit, fandím mu, ale prohra. I když jsem sadil na Kubu, takže ty si vlastně... věřil Samuelu, že má šanci, ale stejně si vsadil na Kubu, to je hezký. Patragon, já mám nějaký obrovský štěstí s generálem. Včera, když jsem hrál s Přemkem, mi na generálovi zbyl jenom generál. Hezky. No a jinak Kuba měl 1080 a Samuel 1320 teda. Takže Samuel tam měl o téměř 300 víc, nebo 200 něco. Abyste chtěli být zase specifický. Ale měl tam ty pikeníry a takovýhle, no. Nevím. Jako zahrál bys to líp asi, kdyby si měl tu armádu, co měl Samuel? Tak jako zkusit bych to mohl, ale nevím, no, přímě. Zase jak říkám, jak vyhrál ten kavalérní souboj, tak určitě tam bylo dost prostoru tam ještě něco pěkně vykoumat. Třeba vzít ty peltasty na tu jednu stranu a zkusit právě vyhrát ten jeden bok a valit to právě, že trošku přes toho Kubu. Oni, jasný, ty hopleti, že ho to nevyhrajou proti těm šermířům, ale dokážou je držet. A i ty lehcí hopleti, myslím si, že tam měli dost prostor k tomu, aby získali čas pro ty tvoje peltasty a zbytek šermířů. Ty pikeníři tam třeba, mi se líbilo, jak je používal Samuel, ale fakt to tam chtělo s nima víc hýbat a trošku s předstihem, no. Sám to znám, je to, bývá to s nima těžký, s těma pikenýrama, hlavně když tě třeba zaměří střelbou. Ale když už je takhle vemeš, tak kolikrát s nima hezky vyhraješ. Ale jako hezký souboj. No. Mikey tam ještě psal, vítěz bude hrát proti Patragonovi, který bude mít Řím. Ale záleží, kdo vyhraje. Ale jako já v tom nejsem zas tak jako nějak dobrý, takže tam může postoupit kdokoliv a může mě porazit ve finále, ale zase to bude jako třešnička, no, že mě rozdrtí. Jako proč ne? Patragon, takže generál
generál, pokud ho nenechám zmasakrovat, se udrží naživu docela dobře. No. Ne, měl si fakt štěstí. Tam, kdyby si Samuel všimnul, hele, tak máš po generálu a ta bitva vypadá úplně, ale úplně jinak. Ono by stačilo, jak tam pouchal do těch zad, že ho, v tom davu, tak kdyby se ty pikinýři jenom pootočili, tak by naběhli na tu píku a je hotovo. By zdrali hnedka, no. Patragon, to finále je blbost na 5 bitev. Mít 11 frakcí je dost nezáživný. Kubí, musíš brát. Není to teda ještě jakoby, bylo to tak domluvený, aby to bylo prostě zajímavější, bylo by víc bitek a víc se mohlo rozhodovat, že jo. Ale nevím, no, uvidíme, probereme to, zvážíme to a nějak to vymyslíme. Zase je to zase se snažíme něco vytvořit, zase děláme něco zajímavého. Když bych zase řekl jenom, dejte si na 2 vítězný, tak je to prostě takový jednoduše, je to finále, takže to finále by mělo být něco víc, takže prostě chce to něco vymyslet, aby to bylo zajímavého. Ne třeba pro tebe, ale hromada lidí zase v tom uvidí něco, že jsme si fakt dali na tom záležet a chceme to udělat zajímavý. A prostě ty moderní turné jsou tak. Pokud jsi viděl ty turné třeba i v Empirech, jak byl, tak tam taky se banovalo a bylo to prostě, přišlo mi to zajímavější, než kdyby prostě tam přišel Ferda a řekl, já budu hrát za Čechy, a přijde Pepino a řekne, že prostě já chci hrát za Huny třeba. Že takhle aspoň se zabanujou ty národy a potom si musíš vybrat i z těch, za který třeba zas tak často nehraješ. A ukážeš vlastně svoji kvalitu, jak hraješ. A je jedno za co. Ano, ale jak se bude rozhodovat, když musíš hrát za Baktry, party a můžeš mít jen 5 jíst? Ban třeba nechat, jasně, bany budou, to je jasný. Ale když už jsme začali tady ten turnaj s banama, tak i s těma banama bych to dojel. Ale jak říkám, ještě se domluvím i s Háječkem, i s Kenčinem. A probereme to, jestli teda Hájek bude mít náladu na toto s náma řešit vůbec, ale... Tak já bych byl třeba jakoby pro přidat klidně pár prostě frakcí nových, abyste teda měli z čeho vybírat, když už by se přece jen hrálo těch víc kol, víc her. Ale zase, aby to tam nebylo, že si každý vemete jednu tě frakci několikrát. No. Tak ale snížit počet bitev, protože za party a bakterice to bude jenom manévrování a minimálně souboje. No tak manévrování, tak jako přeci jen tam budeš mít furt nějakou pěchotu a jízdu přímo do útoku, že jo? Nebudeš tam mít žádný střelecký jednotky, takže nebudeš jenom střílet a ujíždět. Ban musí být. Ona se vždycky nějaká skulinka k tomu souboji najde, že jo? Nikdo nemá dokonalou obranu. Ale ty frakce fungují stylem bouchni a uteč. Ale nějak ten turnaj se nastavil a tak se i dodělá. Ale jak tady zmiňu, po 50. my to probereme a jasně včas vám dáme pravidla na to finále. Ale zase, když je to finále, tak by to mělo být něco víc, takže zase jako dát si 2 bitvy, aby to skončilo 2-0, tak to taky jako není nic super, že jo. Takže bych radši dal víc soubojů. Aby se rozhodlo, jako můžeš mít dvakrát náhodu a po třetí prostě tu náhodu mít nebudeš, prohraješ a pak se to zase s tebou poveze, takže to bude, nevím, podle mě to bude zajímavější. No hlavně teď mě tak napadá, že když máš takhle teda víc těch her, tak jak teda zmiňuje tady Kuba, že bude partie proti Baktry, tak když se ti tenhle boj nebude líbit, tak to třeba pustíš, jako když to řeknu blbě, a furt máš šanci vyhrát, že jo. Že už tě fakt nebude prostě cít zdobot, že to bude a teď to musím vyhrát nebo nic. Ale že třeba no, tak tuhle tu prohraju a další 3 vyhraju. Že to nebude prostě jenom o tom, že... A co byste dělali, kdyby finalisti ty pravidla bojkotovali? To je jedině, že byste se dali do vztahu s Přemyslem a chtěli byste tady dělat rebély, ale z těch turnaje je poskládaný tak, jak je poskládaný. Myslím si, že je zajímavější, než
by se normálně udělal. I ty vlastně, vem si, že normálně, když máš turnaj, tak postoupí dva. My jsme tady udělali tak, že postoupili čtyři. A i ten vlastně, co skončil v jakoby spodní skupině, tak má šanci se dostat do finále. Což normálně u normálních turnajů by si neměl a už by si skončil dávno. My jsme se snažili tím, že je takový počet, aby si zahrálo co nejvíc lidí. Samozřejmě ten poslední ve skupině, ten vypad, ten by neměl šanci na nic, hlavně by to nedávalo význam, tam by neměl jakoby s kým jako jak moc hrát. Ale postoupili čtyři prostě ze skupiny a všichni měli šanci se dostat do finále. Takže ten turnaj podle mě, možná tam pár chybek bylo, ale bylo to hodně dobře udělaný. Nebyl čas teda na to si to pořádně do detailů, čekali jsme vlastně s čím se nás budete snažit ojebat. Co na nás vymyslíte, co tam je za chybu. Ale i tak je to dobře udělaný. Ale to si myslím já, jako to, vy to vidíte třeba jinak, jo, ale myslím si, že bojkotovat to nebude nikdo. Ale když budeš hrát za tu partii, no, jak říká Kenshin. Horší bojkotovat, že jo. Hmm. Jak říká Kenshin, hele, když budeš mít třeba ty party nebo baktrice, tak můžeš jednu bitvu vypustit a vlastně nic se ti neděje. Ano, ale to finále je blbost, upřímně ty pravidla nejdou téměř splnit. Děláte až nehratelný nároky, obzvlášť když ani nemůžeme mít jízdní střelce. Tak jsme znova u toho, jako k čemu jízdní střelce, jako co to je za finále nebo co to je za turnaj. Já když si udělám jízdní střelce, tak budu do tebe kropit a budu ujíždět. To je souboj pro sledující, je to úplně na hovno s prominutím. Jako já budu koukat na to, jak ty střílíš a ujíždíš a člověk, co má pěchotu, tak se ti snaží nahánět přes půl mapy, to je blbost. Jízdní střelci jsou nejlepší věc. To je právě, že dorazil Přemysl, prostě to je názor vodně, jako pro mě jako zakladatele, jak by se dalo říct, turnaje, je to naprostá kravina a musím myslet i na ty sledující. Teď si vem, že Mikey, který sem přijde to sledovat, tak kouká na to, jak Kuba střílí a ujíždí. To je jako zábava, nebo? Když mě tak napadá vyloženě, když se hrál jak nějaký turné, tak byly většinou povolený dva jízdní střelci, jakoby dvě jízdní jednotky. Tak jako, jestli bychom to třeba chtěli udělat podle nějakého vzoru, nebo ty s hrájkem, tak se většinou hrál podle, že jestli to řeknu dobře, takzvaných CVB rules. Už byly právě proti Total Wary takhle tvořený pravidla, aby to tak nějak bylo vybalancovaný a fair. Tak tam byly právě zmiňovaný, že bejvávali dvoje jízdní účišníci. Ale to je asi tak pro inspiraci. Ale na ostatních turnajích je to povolené, ale teď si vem ostatní turné, ale my nejsme ostatní turné, my jsme svůj turnaj. Ale Patrik má pravdu, je to píčovina. Je to píčovina, jako koukat na to, jak někdo střílí a zdrhá, to není zábava. Patrago, necháme, proč to řeší s nimi, veď ty jsi organizátor. Jak spravíš, tak bude, ty dáváš výhru. Je to pravda, jako v tomhle tom máš zase pravdu. Tak se to udělalo, tak za těma podmínkama vlastně to hráli a tak by to mělo být. Ale říkám, probereme to, dáme vám včas vědět. Ještě nevíme, jak dopadne vůbec Boreš s Kubou, takže... My chceme víc frakcí. Jo, teď se o tom bavíme. Je možný, že víc frakcí bude. Ale rozhodně jízdní střelci nebudou, jako to ne. Neboj, Přemku, já ti to zařídím. Mm. Ne, tak samozřejmě, že je to tady na Trgnovi a Hajkovi, jak to budou chtít, že jo, ještě udělat. Ale já bych byl osobně pro přidání teda aspoň těch národů, abyste měli co vybírat. Kenshin je můj hrdina. Takhle budou proti sobě stát baktrejci a partové a budeme jen jezdit dokola, protože kavalérní srážka bude katastrofa. Tak furt tam máte těch 20 minut, ne? Zadaných. Uh-huh. Takže tam to asi moc fungovat nebude, protože byste se pravděpodobně nestačili ustřílet. Tak. Doplnil by som pravidlo, ak vyhrá pan P, výhra se nevyplácí. Jo, že by Přemík se toho vzdál zase, a to by bylo hezký, ale... by jsme ušetřili.
Hele, pravidla se udělá, ještě na to je čas. Nejdřív musíme okomentovat bitvu mezi Borešem a Kubou, pokud to dneska stihnou nejlépe, čím dřív, tím líp. Když mi dají vědět třeba v jednu, tak můžeme začít v jednu, já teda nevím, kolik je hodin. 12. Tak když mi dají vědět a Kenshin bude mít čas a chuť, tak bychom rovnou zapli další stream. Rovnou to udělali a budeme mít spoustu času, případně asi do příštího týdne až, vymyslet tady s Kenshinem a s Hajkem pravidla a hned bychom vám je dali. A z čeho mám platit alimenty? Přemysle, já si myslím, že dítě nemáš a i kdyby, tak si myslím, že ta žena po tobě ani ty alimenty chtít nebude. Neboj se toho. Jo, Přemíku, napíšeš na ní nějaký své ty dřavy a... Tak, přepíšeš na ně nějaký... Bude stačit. Přepíšeš na ní nějaký pozemky a je to v pohodě, hele. Tak, to je asi všechno, panstvo. Máme téměř 50 minut. Bohužel. Tak to jo. Hele, vy se, Kubí, ty se domluv prosím tě s Borešem, napiš mu klidně hned teď, on si to potom přečte. Jak můžete hrát, případně v kolik, ať to dáme live, ať je to zase zajímavější. Majky, já to beru, ale pouze poukazu na určitý problémy. Klidně si vezmu Makedonce a jen se postavím do rohu mapy s Kréťanama a Pikenýrama. Ale zase, Kubo, ty to strašně jakoby bojkotuješ na jednu stranu. Je to turnaj, kde vlastně jde o to, aby vy jste se zapojili, aby jak Přemku v Discord, tak i náš, nebo především spíš to beru pro náš, aby jakoby se začali něco tvořit. Takže se hraje turnaj pro to, aby to bylo zajímavý pro lidi. A ty, když si vezmeš teda ty tvoje Kréťany a stoupneš si do rohu, tak je to zase úplně o ničem, jako k čemu. Já budu koukat na to, jak ty tam stojíš 20 minut, nebo... Jde o to, že ty máš v hlavě nějakou taktiku, tak ji prostě uděláš. Ale samozřejmě můžeš udělat taktiku takovou, že si stoupneš do rohu, ale není to ten turnaj, nevím. Jako když se nad tím prostě zamyslíš, je to turnaj, tak chci prostě vyhrát, ale zatím účelem, že to bude nějak zajímavý, že jo? A já nebudu dělat turnaje stejný, jako mají ostatní. My jsme prostě svoji a chceme mít turnaj podle sebe, takže takhle to bude. Ale to je strategie, která se tu frakci hraje, jinak ta frakce moc hrát nejde. No, nebudeme komentovat, Kubí. Archie, já nevím, co se Kubímu děje osobně teda. Já nevím, co řeší, nevím. Archie, když se Kuba bojí porážky, tak jako to je zbytečný pak do těch bitev chodit, jo. Na druhou stranu řešíš, jak bude finále, ale ještě si neprošel přes Boreše, takže jako, co řešíš? Takže další pravidlo, rohy zakázaný. A Fabry, ty seš můj kluk, tak to bude. Abych nebyl ojebán, tak to tam bude napsaný. Nebojím se porážky, jen chci mít nějakou šanci. To ti napsal Kuba. No, vidím, ale hled taky k tomu rohu, kdo kempí jakoby tu prostě roh mapy. Jo. To mi přijde osobně jako vlastní prostě zesměšnění toho, že nedokážu vymyslet nic, čím bych ho zničil, než jenom se zalít do rohu a využívat prostě takhle tý mechaniky hry, nebo mechaniky prostě. To je prostě čís. Kubo, ty nejdřív, ale nejdřív poraž Boreše, pak si můžeme bavit o finále. No a hlavně Kuby, jako to by mi na Kubovi moc mrzelo, kdyby kempil roh mapy. Zrovna, když jakoby hraje takhle dobře. Tak. No nic teda. To se pokusím porazit Boreše, no. Takhle se mi líbíš, žádný tvoje tady tak výmysly, jak tady si udělat lepší turnaj, nebo nějak ty pravidla. Z těch pravidla budou, tak se to i dohraje, máme finále, jako kdybys to řešilo ve skupině. Tak bych jako nic neřekl, tak se to dá třeba ještě nějak udělat, ale nebo změnit, ale my jsme to udělali takhle, že to je zajímavý, což hodně lidem se to líbilo, Mikeynovi se to taky líbí. Takže akorát teda uděláme to finále ještě o nějakou tu strategii
strategii jinak, nebo ty pravidla, aby to bylo zajímavější ještě. A jdu měnit turnaj před finále. Ne, to je blbost, jo. No nic teda, my vám s Kenčinem tady moc krát děkujeme za to, že jste tady byli. Kubo, ty se prosím tě domluv s Borešem a napište mi, v kolik můžete hrát. Samozřejmě, jak jsem říkal, čím dřív, tím líp. A potom teda s Kenčinem a s Hájkem domluvíme pravidla na finále. Ano, ale hraju tak dobře, protože přemýšlím. A když mi jako jediná logická věc přijde postavit se do rohu, tak ji udělám. Kenčine, můžeš se vyjádřit ještě. Já jako já nevím. Jako napříč Totlvora má prostě kempení takhle rohu bylo většinou braný jako tím, že to prostě neumíš hrát. A tak jak s tebou potom lidi jednali, no? Jako jo, je to taktika, s kterou nejspíš jako vyhraješ, pokud ten dotyčnej nebude mít dost dobrou armádu. No hlavně s jízdou tě asi neobjede, že jo, takže... No, jasný, jo, ale prostě budeš se z toho pak cítit dobře, takhle bych to řekl. Prostě vyhrál jsem tím, že hra mi dovoluje stoupnout si do rohu. No. Hele, budouc, jakoby máme to udělané tak, že ať tady ten turnaj dopadne jakkoliv, chceme dělat další turnaje, to znamená, že Vajky, no klid, jo, teď tady mám důležitý téma. Chceme udělat potom další turné z dalších her. Chceme zapojit, dejme tomu, jak Přemkův kanál, tak i samozřejmě náš, protože my to zakládáme. A případně bych se chtěl potom i k Trotovi vlastně jakoby dostat. Že jestli by nechtěl taky se přidat do turné, případně jestli nějaký lidi by se nechtěli přidat a udělali bychom něco zase většího. Budeme chtít vlastně hrát i to Shoguna, Warhammer, Attilu, ať je to 12-12 nebo klasický, tak prostě z tady těch her chci potom si zahrát i Empirey jako turnaj. Takže vlastně se snažím naše skupiny dát nějakým stylem k sobě, jako pomoci, jako všeobecně, jak pomoc Přemkovi, pomoc mě, pomoc i Trotovi dám příklad. Vlastně nějak vybudovat nějakou komunitu, aby jsme si hráli. Teď se podívejte, jo, začal turnaj a hrajete spolu celkem dost často. Předtím, když turnaj nebyl, tak se hrálo jenom párkrát něco, že si třeba zahrál, já nevím, Kuba si zahrál s Přemkem jednou za čas něco nebo něco takového. Ale teď si vím, že se zapojil Samuel, Cheesebu, Archie, byla hromada lidí, kteří se zapojili. Mikey no to začal sledovat, líbí se mu turnaj. Já si myslím, že to má samý klady, ten turnaj, nebo ty turnaje, které budou. Kenčina jsem poznal, ale to je samý pozitiva, hele. V historii vždycky vyhrál ten s lepší strategií a když moje jediná šance je stát v rohu, tak to udělám, protože proti Přemyslovi to bude nemožné vyhrát, když mě ty pravidla budou sabotovat a to můžu rovnou zabalit upřímně. Kubí, já už se vyjadřovat nebudu. Přemysl si porazil už jednou a nepotřeboval si na to stát v rohu, to je jedna věc. Za druhý, Přemysl není žádný Rambostroj. Že to je člověk, který ho nedokážeš porazit, dokážeš ho porazit jak ve hře, tak i v životě. Teď máš hlavně Boreše, tak je to jenom, prosím tě, jenom člověk, který ho taky můžeš porazit. A jako hraješ turnaj, aby samozřejmě si vyhrál, ale aby to bylo pro diváky zajímavý. A tím, že si stoupneš do rohu, tak to zajímavý fakt není. A já osobně, když bych hrál turnaj a byl bych na tvém místě, a měl bych si stoupnout do rohu a vyhrát to, tak mi je hamba. Jako i mi, popravdě mi je hamba, že bych vyhrál turnaj tím, že bych si stoupnul do rohu a Přemysl vlastně by se snažil tě dobývat a posílal by jízdu proti třeba tvým pikemanům. Je to prostě blbost. Ale, hele, záleží na tobě a hlavně teď musíš porazit Boreše. A trot turnaj, tak to bude finále Vůdců proti Vůdcovi. Nevím, já jsem si s ním jakoby psal už na YouTube a případně bych se mu potom ozval, jestli by nechtěl buď on se připojit osobně do nějakého turnaje, nebo jestli by nemohl na svém Discordu napsat, jestli by někdo se nechtěl přidat. Tak,
To by stačilo, něco jsme tady pořešili, Kuba snad se umoudří a bude klid. Hele, mějte se hezky, uvidíme se případně odpoledne. A Kenčine, tobě děkuji, že tady byl. Jo, taky díky a taky se mějte pěkně. A uvidíme, jak to dopadne dál. Minule taky nehrál boje, proti kterým nemám šanci ani s Dreamem. A minule jsem si mohl vybrat frakci, za který to aspoň zvládnu. Ale uvidíme. Ale mějte se hezky. Jsem rád, že jste tady byli a ahoj. Čau čau.